Pokorně očekávejte nastávající změny, ale nezapomeňte, že jako první musíte změnit vaše jednání i způsob života. Abyste podpořili záměr světla, naučte se v první řadě poslouchat váš vnitřní hlas. Toto spojení je vaším důležitým průvodcem, který vám ukáže správný směr. Pravidelným posloucháním svého vnitřního hlasu získáte jistotu, že konáte správně. Naučit se naslouchat vyžaduje určitý cvik a každý může mít svůj vlastní způsob vnitřního vedení. Někdo dokáže slyšet hlas, někdo vidí obrazy a někdo vyciťuje energii. Aby se vytříbila vaše schopnost naciťování, je potřeba, abyste odstranili zbytečné vnější rozptylování, které způsobuje oslabování vaší intuice a správného rozlišování citem. Temnota se všemožně snaží, aby vás neustále rozptylovala nebo uváděla do stavu strachu. Nedovolte jí to. Vnitřně se stište a dovolte vašemu vnitřnímu hlasu vyjít na povrch. Neustálé reagování a soustřeďování se na nejrůznější vnější, často uměle vytvořené podněty vám odebírají energii. Věnujte svou pozornost jen tomu, co je skutečně potřebné, nezbytně, a nemrhejte zbytečně svou energii. Nezapomeňte na to, jak funguje zákon přitažlivosti. Na co se soustředíte a čemu věnujete svou pozornost, to podporujete svou energii. Jste strojci vaší, ale i světové reality. Vaše myšlenky usměrňují to, co se děje ve světě. Proto se zamyslete nad tím, čemu věnujete každodenně pozornost, jaká témata rozebíráte, jaké programy sledujete, co čtete a jak přemýšlíte. Jsou to otázky negativní nebo pozitivní? Naučte se rozeznat jemné odstíny nejrůznějších negativních vlivů a manipulací, které nad námi neustále krouží a které mají za cíl vás stáhnout dolů. Nepodléhejte jim. Pokud pocítíte, že vás ovlivňuje některá z negativních rozpoložení, nasměřujte se ke světlejšímu vnímání. Nezapomeňte na to, že temno bojuje všemi možnými zbraněmi. Pokud budete mít nedostatek pohybu a aktivity, ať už tělesně nebo duchovně, začnou vás pomalu omotávat temná vlákna, která čekají jen na tu správnou příležitost a začnou vás rdousit. V takovém momentě pak máme tendenci vinit ze své frustrace druhé. Začneme používat útočná slova a směřujeme často tuto negativní energii na jiné lidi bez pochopení, proč to vlastně děláme. Proto se vždy obracejte na své nitro a ptejte se, proč se tak chovám a co mám dělat, abych se z toho vymanil. Správná odpověď přijde. Pokud nevnímáte a nic necítíte, běžte ven, buďte aktivní a činní. Běžte do přírody, buďte kreativní, pusťte špatnou energii pryč. Stagnace a utápění se v této spleti temných vláken vám způsobí jen škodu. Ruku v ruce se schopností vnímat svůj vnitřní hlas je schopnost sebereflexe a schopnost si přiznat, když chybují. Být si vědomý svých slabin je důležitou součástí naší duchovní vyspělosti a také to, když pochopíme, že tyto naše slabé stránky
se dají relativně rychle odstranit. Musíme zvládnout být upřímnými sami k sobě. Jen tak můžeme rychle pokročit dopředu. Právě tyto vlastnosti jsou těmi prvními, pomocí kterých na nás temno útočí.